vás u dnešního videa a v dnešním videu bych vám chtěla ukázat, co si zbalím na festiák, jak se oblíknu, jak se nalíčím a co si udělám s vlasama. Takový klasický get ready with me. Já jsem se rozhodla vám ukázat, co si zbalit na festiák a jak celkově se vypravit na festiák, protože mám ráda festiáky, ráda na ně jezdím a ráda bych vám předala svoje nějaký poznatky, protože přece jenom pokud jste nikdy na festiáku nebyli, tak by se vám tady to mohlo hodit. Ještě než vám všechny essentials popíšu, tak se mnou pojďte podívat, jak jsem vlastně všechny essentials nakupovala. Pro mě je hrozně důležitý, co si vlastně na festiák zbalím, protože festiák není úplně čistý místo a občas potřebujete se cítit hezky. Takže bych vám chtěla doporučit věci, které si můžete vzít na festiák, které vás nesklamou, se kterými budete spokojený. A řekla jsem si, že vám to rovnou ukážu takhle v drogerii. Takže jsme tady v DMku na Chodově a ukážu vám, který ty věci si já určitě na festiák zbalím. Tak jdeme na to. Tak jako první, tady vidím tady ty nový antiperspiranty od Nivea. Jsou to limitované edice letní. Myslím si, že na festiák mít antiperspirant je úplná nutnost, protože tam jako je vždycky obří vedro, skáče se tam, takže tady to je určitě nutno. Další, tady vidím úplnou nutnost, kterou si prostě na festiák musíte vzít. Jsou to odličovací ubrousky. Na festiáku není moc vody, není jak se tam odličit, takže nejlepší možnost je mít ve stanu tady ty vlastně odličovací ubrousky. Další klasika na festiák nebo obecně kamkoliv, když někam jedu, tak potřebuju balzám na rty. Opět Labello, tady má limitovanou edici, koukněte na to. Zároveň bych ale chtěla říct, že je hrozně důležité, aby mělo i SPF, ten balzám, takže pokud chcete chránit rty, tak zase zkuste něco takového. Je a koukněte na tohle, to jsou nějaký nový krémy, vypadají hrozně hezky, voňavý, letní, barevný, úplně ideální na léto, tak na to určitě taky můžete kouknout. No a jako poslední úplnou jasnou nutnost, pokud jste někdy byli na festiáku, tak víte, že nejdůležitější věc je suchý šampon, protože opět není tam sprcha, nemůžete se nějak skulturnit, takže jediný, co vám může zachránit vlasy, je suchý šampon. Opět krásná nová edice od Nivea. Tak já jsem zpátky a teď bych vám chtěla prozradit nějaký info jenom o těch věcech a celkově i nějaký nekosmetický rady, vlastně, které by se vám mohly hodit. Tak jdeme na to. Jak už jsem ukazovala, určitě nezapomeňte na antiperspiranty, protože určitě víte, tam není možnost se osprchovat, takže antiperspiranty se vám fakt budou hodit. Dále taky nezapomeňte na suchý šampon, je to úplně skvělý, to nezapomeňte, je to mnohem hezčí pocit a nemáte jednoduše fakt masný vlasy. Pokud jste nikdy na festiáku nebyli, tak vám rovnou říkám, zapomeňte na jakýkoliv tonika, odličovací vody, nic takového. Vezměte si takovýhle ubrousky, protože to je opravdu důležitý. Můžete se odličit v polospánku, ve stanu, nemusíte to řešit, nemusíte hledat tamponky, nic, prostě jenom vytáhnete, odličíte se a jdete spát, nic víc. Určitě taky nezapomeňte na balzám na rty, protože bude tam vedro, sluníčko, alkohol, pití, takže se může stát, že budete mít popraskaný ty rty a není nic horšího než pocit popraskaných rtů a nemít u sebe balzám. Teď, abych vám ale řekla i nějaký nekosmetický tipy, tak určitě nezapomeňte na powerbanku, to je snad úplně nejdůležitější věc. S internetem je to tam někdy opravdu těžký, protože jak je hodně lidí na místě, na jednom místě, tak tam třeba ani není signál, takže třeba tu powerbanku nebudete potřebovat tolik. Vemte si jich opravdu klidně víc, protože za prvý, když budete chtít nabít mobil normálně, možná to bude stát nějaký peníze, nějaký poplatek, třeba 30-50 korun za to, abyste si nabili mobil, anebo ještě hůř tam u toho budete muset stát, takže prostě 2 hodiny fuč. Určitě si vezměte kapesníky nebo klidně rovnou toaleťák, protože ne vždycky na toaleťákách je toaleťák, to máte většinou jako štěstí, když tam zrovna je, takže opravdu na to nezapomenout. Taky určitě nezapomeňte nějaký Ibalgin, protože alkohol, muzika, hodně lidí, málo spánku, může vám být blbě, takže Ibalgin, to je úplně snad jasný. No a jako úplně poslední tip bych určitě doporučovala i opalovací krém, sluneční brejle, určitě sluneční brejle i ten opalovací krém. To jsou úplně základní věci, které si sebou určitě nezapomeňte vzít. Vy mi dolů napište, jaký jsou vaše tipy, protože třeba se mi něco bude hodit, co jsem tady nezmínila, nebo můžete poradit ostatním. No a teď už se pojďme podívat, jak se vlastně oblíknu, nalíčím, co si udělám s vlasama. Začnu tím, že si vždycky před líčením dám vlasy do culíku, aby mi nikam nelezly. Určitě je důležitý primer, takže ten nanesu, aby mi make-up díl vydržel, a potom už si dám samotný make-up. Já používám takový spíš lehčí make-upy, abych neměla úplně takovej ten cakey efekt, takže si dám jenom takovej lehkej make-up, který mě krásně sjednotí pleť. Potom všechno pořádně rozetřu štětcem na make-up a dále použiju korektor. Používám takovej projasňující pod oči a zároveň i na nějaký místa, který právě chci rozjasnit. Potom všechno zapudruju, mám totiž masnější pleť, takže opravdu pudr je na mém denním pořádku, používám ho úplně vždycky u každého make-upu. Dál se vrhnu na bronzer, ten taky používám vždycky, ale přece jenom je to festival look, takže jsem to nepřehnala, ale použila jsem ho víc, než bych ho asi použila normálně, přece jenom jdeme na festival. Používám ho na čelo, klasicky na líčka a i dole na hranu obličeje, protože chci zažít léto na vlastní kůži. Potom použiju rozjasňovač, tady ten je tekutej, je hodně výrazný, takže si myslím, že na takovýhle festival nebo něco se opravdu hodí. Zároveň dávám rozjasňovač i na nos a nad red. Všechno pořádně rozmažu a vrhneme se na oči. Použiju oční bázi, protože budeme celý den tancovat, takže určitě je báze potřeba. Na celý pohyblivý víčko potom použiju hodně teplou hnědou barvu, protože podle mě se ta teplá hněda hodí na takovejhle styl líčení mnohem víc než nějaký studený odstíny, takže používám teplej odstín. No a potom do záhybu oka použiju tmavě hnědej stín. Vlastně ho nedávám jenom do záhybu, ale dávám ho vlastně na celý to víčko, jak můžete vidět. Vlastně po celém okraji toho oka dávám ten tmavě hnědej stín. No a protože se to trošku smylo tím tmavým stínem, tak ještě obnovím vlastně tu teplou hnědou. Všechny okraje rozblendím nějakým světlým stínem, aby to působilo víc přirozeně. No a teď už na spodní linku vlastně dám modrou barvu, modrý stín. Takže si vezmu nějaký hodně plochý malý štětec a tím vlastně nanesu na tu dolní linku modrý stín. Když mám hotovo, použiju ještě podkladovou bázi vlastně na glitry nebo na nějaký třpytky a vlastně dám do vnitřního víčka hodně třpytek. Jsou úplně nádherný, krásně se lesknou, takže třpytky jsou na festival úplně must have. Dejte si je všude, je to úplně jedno, i klidně na rty, místo rozjasňovače, kamkoliv. Potom si vydefinuju obočí, to vlastně dělám stejně jako vždycky, jen opět to udělám trošičku výraznější, ať se to hodí k celému líčení. No potom mi došlo, že jsem vlastně nedala make-up na krk, takže ještě používám jednou make-up a dávám trošku make-upu na krk. No a teď už jdeme na ty ozdobné části, já jsem si vzala bílou tušku a tou jsem začala dělat malé tečky nad obočím, jenže mi přišlo, že ty tečky nejsou úplně stejný a že to nevypadá tak dobře. Tak jsem si vzala jinou tušku a vzala jsem si štětičku do ucha, kterou opravdu jdou ty tečky mnohem líp, vypadá to skvěle. Potom jsem udělala doprostřed čela vlastně taky bílou čáru, takže jsem si vzala štětec na linky, opět tu bílou tušku. No a taky jsem si udělala dvě vlastně takové čárky u nosu. Opět stejným štětcem. Potom jsem si dala rtěnku, nějakou dlouhotrvající, protože to potřebujeme na festiák. Nechala jsem vlastně zasychat a začala jsem nanášet řasenku. Já jsem na ní teda vlastně trošku zapomněla, protože už jsem se moc těšila na ty tečky. Tady vidíte, jak jsem si to úplně krásně zničila, takže jsem musela do koupelny. Tady vidíte, že se mi bílá čára vůbec nepovedla, vypadalo to blbě, tak jsem si vzala linky, tady ty byly myslím trošku nazelenalý, no a udělala jsem vlastně linkou čáru na rtu. Potom jsem ještě udělala dvě maličké tečky, oni nejsou až tak vidět a bohužel jsem byla zrovna u zrcadla, takže to není natočený. No a to je celý líčení. Úplnej antitalent na vlasy, takže jsem se rozhodla udělat něco opravdu jednoduchého. Vzala jsem si pár horních vlasů, vlastně rozdělila jsem si vlasy na dvě části a udělala jsem si takový ty klasický bobečky na hlavě, ale ne ze všech vlasů, ale jenom z těch horních vlasů a jednoduše jsem to zatočila a udělala jsem z toho takový dva malý drdůlky, to kde to odstávalo, tak jsem si vzala pinetky, aby to pořádně drželo, to samé i na druhé straně, takže opět jsem si vybrala nějakou část vlasů, sepla jsem to do gumičky, obmotala jsem to, zadělala jsem to a použila jsem pinetky. Takže máme hotovo a teď už jenom vlasy. Můžete si to buď nechat klasicky, nic s tím nedělat, ale já jsem se rozhodla, že si je vlastně nakulmuju, takže jsem si je jen tak ledabyle nakulmovala, opravdu nemusí to být úplně nějak precizně, protože se mi to víc líbí, když je to takový ledabilý. No, potom jsem samozřejmě zalakovala vlasy a máme hotovo. Za mě je to úplně hezký, hrozně jednoduchý a zvládne to úplně každý, dokonce i ten, kdo s vlasama nic neumí, což jsem přesně já, tehle typ lidí, protože já si s vlasama nic nedělám. No a teď už se jdeme vrhnout na outfit. Já si myslím, že na festival je důležitý být i pohodlný, ale pokud byste chtěli se rozdovádět, tak mně se strašně líbí, když máte něco jednoduchého na sobě a na to si dáte nějaký průsvitnej hábit. Hazuch? No jednoduše já jsem si vybrala tohleto, mám to ze Zary, vypadá to zajímavě, takže si myslím, že něco takového výraznějšího, odhalenějšího, že to se zrovna na takovou akci hodí. Tak co na to říkáte? Já jsem si to natáčení strašně užila a upřímně mě to hrozně bavilo. A úplně doufám, že až teď pojedu na Festiák, že něco taky takhle stihnu vytvořit. Takže určitě něco takového taky někdy zkuste, jenom teda jako by mně přijde, že každý bobek mám trošku někde jinde a hrozně mě to vadí, i když to asi není moc vidět, ale mě to prostě hrozně vadí. Takže to je asi taky jediný, co bych tady tomu vytkla. Ale jinak doufám, že se vám video líbilo, budu se na vás hrozně moc těšit příště. Děkuji, že mě sledujete, doufám, že jste si video užili stejně jako já a uvidíme se zase příště. Ahoj!